přivítat v našem kulturním domě na slavnostním zasedání zastupitelstva obce u příležitosti oslav 75. výročí vzniku sboru dobrovolných hasičů v Kostelci. Nyní bude následovat nástup uniformovaného sboru dobrovolných hasičů obce Kostelec spolu s paní starostkou Vlastou Lochmanovou za hudebního doprovodu pana Mária Kudely. Vítám zde zastupitele obce Kostelec, zástupce hasičských sborů z blízkých obcí, všechny rodinné příslušníky a všechny hosty, kteří si tuto slavnostní příležitost nenechali ujít. Jmenovitě pak vítám starostku obce Kostelec paní Vlastu Lochmanovou, starostku sboru dobrovolných hasičů pana Josefa Hudce, velitele sboru dobrovolných hasičů pana Jaroslava Ruského, náměstka starosti okresního sdružení hasičů Hodoní, pana Otu Svoru a dále velmi, velmi vzácného člověka, také zaslouženého hasiče, našeho občana, pana Miroslava Dubka, pro nás všechny Strýčka Dubka. Když se řekne 75 let, 3/4 století, je to opravdu dlouhá doba. Kdybychom se bavili o lidském životě, tak z malého dítěte se za tuto dobu stal dospělý člověk, který si prošel pubertou, zažil první lásky, dostudoval, nastoupil do práce, vychoval děti a nyní si užívá zaslouženého odpočinku, neboť se dožil důchodového věku. To ovšem neplatí o kosteleckém sboru dobrovolných hasičů. Ten si rozhodně žádného odpočinku neužívá, ba naopak, je stále připraven, jak to stojí i na praporu, který zde bude dnes požehnán, bližnímu na pomoc a vlasti ku prospěchu. Přenesme se nyní na chvíli do roku 1942, do doby, kdy v Evropě zuřila nejstrašnější válka všech dob, kdy utlačované národy toužily po svobodě a hledali činy, jimiž své vlastenectví podpořit. Jedním z těchto činů mohlo být i založení vlastního sboru dobrovolných hasičů a právě k němu v Kostelci dne 15. března 1942 v hostinci u Dočekalu došlo. Ano, přesně před 75 lety se konala ustavující valná hromada dobrovolného hasičského sboru v Kostelci za přítomnosti 58 členů. Starostou hasičského sboru byl zvolen tehdejší starosta obce pan Jaroslav Šlapeta a náčelníkem pan Jaroslav Hudec. Tímto dnem začala jedna dlouhá etapa spolku, který v Kostelci funguje ze všech sdružení nejdéle. Nyní mi dovolte, abych předal slovo paní starostce, která by vás zde všechny ráda přivítala. Vážení členové sboru dobrovolných hasičů, pane děkane, pane řediteli, vážení spoluobčané, školní mládeži. Vítám vás na tomto společném slavnostním zasedání zastupitelstva naší obce a shromáždění sboru dobrovolných hasičů. Důvodem dnešního setkání je oslava výročí 75 let od založení dobrovolného spolku. 75 let je z pohledu historie obce poměrně krátká doba.
ale z pohledu lidského života 75 let přesahuje 3 generace a po tuto dlouhou dobu, jak všichni víme, naši hasiči svoji činnost nikdy nepřerušili. Pokud bychom hledali společného jmenovatele této vytrvalosti, jsou to obětavost, ochota a nezištná pomoc druhým. Vlastnosti, na kterých stojí a padá celá naše společnost. Dovolím si krátkou úvahu, tak jak můj předřečník, o válečném roce vzniku našich dobrovolných hasičů a současnou situaci. V roce 1942 bylo vyhlášeno stanné právo. Co to znamenalo? Trest smrti bez soudu za neuposlechnutí. Napětí a skrytý strach procházel asi celou dědinou. Byl to strach z nuceného nasazení, strach z gestapa na Kyjovském okrese, kdy pouhý poslech zahraničního rozhlasu se trestal těžkými tresty a někdy smrtí. Kolaborace místního obchodníka, občanská pomoc zajacům v internačním táboře ve Svatobořicích, nepovolené zabíjačky, prodej ze dvora a zásobování okolních měst jsou události, které by neměly být zapomenuty. Naši předci také byli odvážní hrdinové běžných dní, aniž by se o tom někdy mluvilo. A jaká je situace dnes? V naší krásně položené a relativně dosti vzdálené obci od velkých metropolí. Žije se nám převážně velmi dobře, ale co na větším evropském poli? Otevřeně se mluví o válce s Islámským státem, do které jsou postupně vtahováni obyvatelé Evropy, prchá obyvatelstvo ze zemí postižených terorem, neplánované situace vyžadují rázná řešení. Bohužel, ani politici nemají žádnou jasnou koncepci, neboť proti sebevražedným atentátníkům jde jen obtížně bojovat. Politolog Alexander Tomský nedávno dnešní situaci napsal, volně cituji, Islám je i politickým náboženstvím vítězného vojevůdce, oslavuje pomstu a násilí. Je puritánský a sektářský, dělí svět i morálku na území míru a území války. My a oni. Odpuštění a milosrdenství zní stejně, ale za ním se v křesťanství a v islámu skrývají odlišné významy. Bůh křesťanů nenávidí hřích, který vyvrací podstatu stvoření, ale miluje hříšníka, aby ho z hříchu vysvobodil. Bůh Koránu miluje ty, kdo jsou mu podřízeni, nenávidí ty, kdo v něho nevěří, jak jednoduché náboženství prostých lidí. Ježíšovo mé království není z tohoto světa, je apolitické. Muslimská víra je politická, křesťanská není. Křesťanství je založeno na svobodě, islám znamená podvolení, definitivní řád na svobodu. I když máme pocit bezpečí a žijeme na velkém blahobytu, který si ani sami neuvědomujeme, je dobré myslet na ty, kteří byli terorem zasaženi a uvědomovat si, že i taková zdánlivě nepravděpodobná situace může zasáhnout i naši obec a taky možná každého občana. Díky prevenci a propracované organizaci jsou rizika požárů a jiných nebezpečí již omezena, ale ne vyloučena. Neznamená to, že sbor dobrovolných hasičů nemá své opodstatnění. Jsou i další hrozby, kterým dobrovolní hasiči pomáhají čelit a mají proto své nezastupitelné místo v ochraně naší obce. Heslo, které máte na svých insigniích, Bohu ke cti, vlasti ku prospěchu, bližnímu na pomoc, ať je aktuální i dnes,
I když nezastupitelný náboženský rozměr života je opomíjen, což je ke škodě nám všem, protože mezi lidmi roste všeobecná lhostejnost, nevraživost a sklon k násilnému řešení konfliktu. Vážená jednotko, vážení dobrovolní členové hasičského sboru, děkuji vám jménem zastupitelstva za vaši obětavou práci pro naši obec a pro nás, občany. Všichni si ji vážíme a tímto slavnostním shromážděním ji oceňujeme. Děkuji paní starostce za krásná slova a nyní již následuje první z hlavních bodů dnešní slavnostní schůze a tím je žehnání praporů. Poté, co zde nastoupí vlajkonoší za doprovodu svatováclavského chorálu, požádá paní starostka otce děkana, aby požehnal nově ušitý obecní prapor a také nový hasičský prapor. Požehnaný prapor bude slavnostně předán starostovi sboru dobrovolných hasičů, panu Josefu Hudcovi, a vlajkonoší slavnostně za doprovodu hudby opustí pódium. Celý ceremoniál žehnání praporů budou svým zpěvem doprovázet zpěvolenky. Za okamžik, když nastoupí vlajkonoší, v čele bude kráčet vlajkonoš nesoucí českou národní vlajku, za ním půjde ten, který nese obecní prapor, a na závěr vlajkonoš s hasičským praporem. Než zazní svatováclavský chorál, dovolte mi pár slov o těchto praporech. Obecní prapor v sobě snoubí symboliku svatého Václava, patrona našeho kostela, v podobě svatováclavské vévodské čepice a meče, starou vinařskou tradici naší obce, v podobě stonku vinné révy, v erbovních barvách církevní vrchnosti olomouckého biskupství a šestihroké hvězdy, jež byly převzaty z erbu rodu Kyrců z Aštejnů, kteří vlastnili zdejší leno v 17. a začátkem 18. století. Hasičský prapor je pak z jedné strany červený, na této straně je znak obce Kostelec spolu s hasičskými symboly a připomínkou roku 1942, tedy roku založení sboru dobrovolných hasičů v Kostelci. Z druhé strany je prapor modrý a je na něm vyobrazen svatý Florián, jenž je patronem hasičů. Obvykle bývá znázorňován a je tomu tak i na tomto praporu v oblečení římského důstojníka s nádobou na hašení, případně přímo hasící požár. Dále na této straně známé hasičské heslo bližnímu na pomoc, vlasti ku prospěchu. Tak je tomu i u našeho sboru. Nyní už poprosím vlajkonoše a zazní svatováclavský chorál. Thank you.
obce Kostelec v tomto roce. Dovolte, abych vás také pozdravil. Já s jménem v naší farnosti. Začneme znamením kříže v jménu Otce, Syna Ducha Svatého. Na začátek obřadu požehnání řekněme úryvek z listu svatého apoštola Pavla Filipanů. Bratři a sestry, jestliže u vás trochu křesťanské snahy, druhé těší trochu lásky plného povzbuzení, nějaké duchovní společenství a trochu srdečné účasti, dovršte mou radost s tím, že budete stejně smýšlet, že vás bude pojít jedna láska, že budete svorení a jednomyslní. Nic nedělíte z hašteřivosti nebo touhy po prázdné slávě, ale z pokory, a každý z vás pokládá druhého za lepšího, než je sám. Nikdo z vás nehledí na vlastní prospěch, ale na prospěch druhých. Slyšeli jsme slovo Boží. Slov právě o symbolice, kterou vnímáme právě v praporu v vlajce. Možná bychom si mohli říct kus barevné látky, nebo několik kusů barevné látky sešito dohromady. Ale si tušíme, že prapor nebude jen kus ušité látky. Víme, že v zahraničí se používá praporu daleko více, než třeba u nás. A myslím si, že je to trošku škoda. Protože co nám ukazuje, ať prapor obecní, hasičský, nebo třeba státní. Právě kusí tu jednotu, které také bylo řečeno v tom úryvku z Písma svatého. Bude vás spojit jedna láska. A myslím si, že symbol praporu, ať vy hasiči dnes přebíráte svůj nový, ať symbol obecního praporu je vždycky něco, co nám ukazuje na to, že
toto znamená spojuje. Proto je důležité. To je, myslím, ta nádherná symbolika praporu. Proto jí máme úctu, povstáváme, když se přináší prapor a podobně, jak to známe. Protože nás toto znamení spojuje v jednotu. Nebo můžeme říct si slovy písma jedna v jednu lásku, bezspornost a jednomyslnost. Myslím si, že to je ta důležitá symbolika, kterou v praporech, v vlajkách, nebo případně ve znacích máme. Když si dávno prapory a znaky vznikly právě z toho, že bylo potřeba se vzájemně poznat. Takže to znamení bylo něco, když jsme se poznali, nebo když se vojáci poznali podle tohoto znamení, protože když si dávno nebyli třeba stejné vojenské stejnokroje, to známe dnes. A to poznávací znamení byl právě prapor. A tak bych přál, ať hasičům, ať naší obci, aby i tato znamení, která budou požehnána, nebo skrze ně také vyprošená Boží požehnání pro vás, kteří se tím budete hlásit, aby opravdu, ano, to je znak symbol našeho společenství, naší obce, nás hasičů tady z Kostelce, aby se to hrdí. Přál bych, aby opravdu i tyto symboly byly opravdu symboly oné jednoty, svornosti a vzájemné jednomyslnosti. Nyní tedy poprosme o ono požehnání pro tyto symboly, pro prapor obce Kostelec a pro prapor sboru dobrovolných hasičů tady v Kostelci. Modleme se se té obrací společně našemu Pánu Ježíši Kristu. Bože náš, Otče, dej svým věřícím ducha opravdového bratrství a jednoty. Prosíme tě, slyš nás. Posiluj v každém z nás pocit odpovědnosti, ohleduplnosti a úsilí o společné dobro. Učin nás solí země a světlem světa. Dej nehledám jen vlastní prospěch, ale nezištně sloužíme druhým. Otče náš, je v Syna nebesí, osvěť se jménu Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zla. Přijme k prosbu o ochraně našich patronů, svatý Václave, svatý Floriáne. Modleme se Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojuje toto znamení obecního praporu a hasičského praporu, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. A jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůli a s evangeliem tvého Syna Ježíše Krista našeho Pána, který žije a kraluje na věky věků. Dobrořečme Pánu. Bye.
Máme za sebou úvodní část dnešního podvečera a než se posuneme dál, zpříjemní nám program svým vystoupením žáci základní školy Kostelec. Své programy nám předvedou děvčata a chlapci 4. a 5. ročníku. Holky, které chodí v Kostelci do aerobiku již spoustu let, si poskládali svou vlastní choreografii. A kluci budou skákat takzvaný parkour. Pro kluky je teď skákání obrovský fenomén, skáčou stále a kdekoliv, jak jsem se doslechl, občas na hraně bezpečnosti. Ve škole to mají zakázáno, ale ve svém volném čase tomu věnují veškerou svoji energii. Potřebovali by ale někoho, kdo by jim byl záštitou a dohledem, protože, jak jsem se doslechl, občas nemají soudnost. Takže využij této chvíle pro nábor trenérského dohledu, který by přivítali především jejich rodiče. Z požadavků uvedu snad jen pevné nervy, ale ty jistě musí mít každý hasič. Já se na chvíli loučím, protože pódium už teď patří žákům naší základní školy. Základní školy za kulturní sportovní vložku. A nyní se už dostáváme do další části dnešního programu a to je zpráva o činnosti sboru dobrovolných hasičů obce Kostelec za dobu své existence za 75 let zakončená předáváním vyznamenání členům sboru. Nejdříve vás krátce pozdraví starosta SDH pan Josef Hudec. Poté zazní večerka na trubku a bude předáno slovo náměstkovi starosty sboru dobrovolných hasičů, panu Tomáši Kučerovi,
který bude mít proslov u příležitosti 75. výročí, kdy zazpomíná na časy nedávné i na doby dávno minulé. Starosta budovy hasičů kostele, jsem vás chtěl přivítat a chtěl bych vás požádat o minutu ticha za zemřelé členy. Celého komplexu vydává správným směrem.
Významný byl ještě jednou rok 1961, kdy kostelskému sboru byla z rozpočtu města Kyjova věnována automobilová střídačka Tata 805 jako dar nejlepšímu požárnímu sboru za příkladnou reprezentaci na okrese. Ta je mimochodem v naší klasické zbrojnice zaparkována doteď. Dokonce byla před 5 lety předvedená při oslavách 70. výročí akci. Se dovídáme o bohaté činnosti, kterou sbor vyvíjel. Pořádal pravidelné schůze, kterých se musel členové účastnit. Byly pořádány požární hlídky příští, které měly za úkol hlídat polu na polích. Byla ustanovena povinnost požárního sboru provádět jednou za rok preventivní domovní prohlídky na komíny. Topná tělesa a elektroinstalace. Členové sboru aktivně pomáhali při přijetých pohledách. Pravidelně se podílili na dárcovství keve, byla pořádána padla s vlastnickou tématikou. Každoročně pohlubovali své vědomosti na přednáškách a školeních, zdokonalovali svou techniku a zlepšovali své výsledky na místních i okresních soutěžích. A velkou zásluhou byla především spolupráce s mládeží a výchova nové generace členů hasičského sboru. Tyto snahy se naplnily v roce 1987, kdy bylo založeno žákovské družstvo, které se úspěšně účastnilo mnoha soutěží a seznamovalo mladší generaci s požární technikou a uvědomilo je v potřebném a záslužném poslání stát se dobrovolným hasičem. Sbor dobrovolných hasičů se podílel také na realizaci mnoha kulturních a společenských zvelmovacích akcí obce. V 70. letech bylo vynaloženo mnoho sil na stavbu zdejšího kulturního domu a pomoc byla poskytnuta také při stavbě mateřské a základní školy vedle hasičské zbrojnice, které již prošly také několika svéprávnostními opravami. Za celou dobu existence SDH v Kostelci místní hasiči zasahovali u desítek požárů domácích i přespolních. V roce 1970 při povodní v Kyjově a Boršově, počátkem 80. a 90. let, bohužel také v Kostelci. Od roku 1996 se také účastníme hasičských soutěží na každoročním setkání Kostelců, kde jsme nejednou soutěž vyhráli, to skončili na druhém třetím místě. V roce 1996 zemřel zakládající a dlouholetý člen sboru bratr Josef Lužák, který v roce 1991 získal při Přibyslavi nejvyšší státní vyznamenání. Zasloužilý člen Svazu požární ochrany. Totéž vyznamenání získal o rok později v roce 1992 také dlouholetý aktivně činný člen sboru dobrovolných hasičů a zde přítomný bratr Miroslav Dufek. Se výbor schází v menší počtu. Zájem o činnost v hasičském družení vypadá přes velkou snahu několika jednotlivců, což je velká škoda, neboť sport dobrovolných hasičů v Kostelci byl po mnoho let chloubou Kostelce nejen v požárním sportu. Dnešnímu dní má hasičský sbor 46 členů. V současné době působí v naší obci jako jedna z více neziskových organizací. Okrajově se vědomě pořádání kulturních akcí, pomáháme obci s jejich organizací, avšak hlavní úkol SDH je pomoct spolupčanům při nečekaných událostech. Nejedná se jenom o zásahy například při nečekaných přívalech vody. Poslední roky se snažíme dobývat hasičskou zbrojnici potřebnou technikou, výzbrojí, výstrojí. V roce 2008 jsme zakoupili dopravní automobil Avia. Letos skoro po 10 letech jsme se ji museli vzdát pro její stáří a technický stav. Dále pomoc čerpalo elektrocentrálu, repasovali jsme požární stříkačku PS12, posíláme své členy na školení. Ovšem nic není zadarmo. Tyto aktivity jsou zaplaceny odpracovanými hodinami našich dobrovolníků. Kromě finančních příspěvků od obce na provoz jednotky a kulturní akce sboru jsme odkázáni například na výdělek ze sběru železa nebo výnosy z pořádání kulturně společenských akcí. Tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost a popřát příjemně strávný zbytek večera. Děkuji Tomáši Kučerovi, náměstkovi starosty SDH, za slova, která nám řekla něco málo z dlouhé historie místního sboru. Slyšeli jste
je to samá přehlídka, paráda, ceremoniál. Já bych se s radostí stal hasičem. A nyní mi dovolte, abych na pódium pozval náměstka starosty okresního hasičského sdružení Hodonín, pana Otu Svoru. Dobrý podvečer, všechny vás zdravím. Byl jsem sem pozván, kdy vám popřál hlavně hasičům z Kostelce k výročí. Vzpomněl jsem si na takovou událost asi před 25 lety. Jeden důležitý funkcionář tvrdil, že dobrovolné hasiče zrušíme. Že budou stačit jenom profesionální hasiči a že dneska technologie, které jsou tak nehoří. Já jsem viděl, že i Sartogarton za určitých podmínek hoří. A tak celá tato situace, jeho nevím, kde ten pán došel dneska, ale celá tato je určitě, že nám lhal. A Kostelce to důkazem i malá obec a hasiči malé obci dneska slaví 75. výročí. A proto jménem výkonného výboru okresu Hodonín bych chtěl popřát do dalších let hodně a hodně úspěchů a všem těm, co budou dneska hodně znamenaný, za to moc děkuji. Děkuji za to.